go Central Park, one quick loop around the Empire State Building and then send to the Willie B for the checkout. Right, where are you at? Both bases. Dobré ráno ze salonku Mastercard v Praze na letišti. My se dnes vydáme do destinace trochu vzdálenější, než je to obvyklé. Bude to jedno velké poprvé pro mě. Já poletím do New Yorku, ale poletím trošku netradičně, jak je to už zvykem. Budeme začínat směrem do Istanbulu. Během 10-15 minut přijede někam sem za mě na gate letadlo Turkish Airlines. Bude to Airbus A321. Na začátek jsem malinko zklamaný, protože měl letět NIO a letí klasická 321, ve které bohužel bude asi starší business class. Takže ano, poletíme zase trošku nadstandardně. Ještě bych řekl trochu k salonku. Já jsem tady byl asi tak před rokem a půl, když probíhal covid, tak to tady bylo trošku víc opuštěnější. Ten servis tady byl nic moc, nebyl tady výběr jídla, ale dneska jsem se byl podívat a už je to zase zpátky. Teďko po ránu tady ani není tolik lidí. V rámci toho jídla různé salámy, vajíčka, zelenina, ovoce, takže je tam toho spousta. A samozřejmě je tady spousta i nápojů, ať už alkoholických, nealkoholických. Já jsem si tady dal jenom malinko na zákusek, máme 8 ráno, takže čekám, že bude nějaká možná snídaně v letadle, tak abych se takhle po ránu nepřejedl. Takže jo, vypadá to dobře. Samozřejmě je to tady horší, ten salonek není tak velký, takže když se sem nahrnou lidi na dvě linky dálkový, tak to může být dost nepohodlný a nekomfortní. Tak už bordujeme, dneska máme sedačku 5A, měli bychom mít zase hezký výhledy. A jsme v Praze na stojance, kde jsme společně odbavili Dreamliner, takže jak vidíte, může tady být i menší letadlo. Do Istanbul to budou nějaký dvě hodinky. Jsem zvědavý, jak se změnil servis na palubě. Viděli jsme tenhle let během covidu, to byla tragédie, tak doufám, že teď to bylo lepší. My jsme na palubě a dneska si řekneme něco o nekonzistentnosti produktu, protože jsem docela dost nemile překvapený, jelikož seating normálně v biznisu je klasicky 2-2 na podobných letadlech, ale když jsme letěli s předchozí 737, tak to byly klasické dvě sedačky. My jsme vlastně na trojsedačce, kde je vyblokovaný middle. A to by byla jedna věc, OK. Ale problém u Turkish je, že oni mají letadla, které jsou starší, novější a úplně nejnovější. A já vám ukážu pár obrázků, jak vypadá business class na Airbusu A320neo, který měl dneska letět. A tohle je vlastně, co my jsme dostali. Dávám teďko prohlídku, abyste pochopili. 321 klasická je úplně obyčejná trojsedačka, opravdu se vším všudy. Ještě old school ovládání. Nemáme tady žádný IFE, není tady žádná obrazovka. Jediný IFE, co tady je, tak je tamhle ta obrazovka. Klasický stoleček,
úplně klasika, co znáte, možná je tady malinko víc místa na nohy. Je tady ta opěrka na nožní, což nevím, jestli není nějakou v ekonomii. Tady jsou ještě instrukce. Wireless Entertainment System. Takže vy si můžete vlastně IFE pustit pravděpodobně na vašem zařízení, pak to vyzkoušíme, protože to bude fungovat asi až vystoupáme. No a to je všechno. A jediný vlastně, co bude spojovat tenhle produkt business classový s jinými, co jsou u Turkish, tak bude servis na palubě, jako jídlo a tak dále. Ale ten komfort je absolutně a diametrálně odlišný od toho, co můžete dostat za stejnou cenu letenky. My bychom do New Yorku měli letět 777 a to taky není žádná hitparáda, ale mohlo by to být aspoň trochu lepší než tohle. Takže i když poletíte v business class, když si zaplatíte za letenku dvakrát, třikrát tolik, tak můžete být velice překvapeni. Dáme jim šanci v jídle, uvidíme, jestli bude snídaně nebo jestli bude nějaký oběd. Thank you. Máme tady jahodový welcome drink, tak ať se nám cesta vydaří. Odstartujeme, tak musím říct, že jsme dostali welcome drink, dostali jsme i tady menu, aby jsme si vybrali něco k pití. V rámci nabídky dostaneme asi všechno, není to jenom o tom, že tady toho bude víc, tak jsem na to zvědavý. Dneska budeme startovat z dráhy 2.4, počasí je krásný, možná tam bude průlet nějakými mraky a 2 hodiny před náma, tak se na to těšte. Croissant, please, one. Thanks. Maybe this one. Perfect. Už nám tady přistálo jídlo a tak nějak, jak jsem očekával, tak to servírování je úžasný. Na to, že to je nějaká obědok snídaně, tak je to celkem bohatý. Tady máme jogurt s ovocem, marmeláda, to máslo a pak tady máme různý výběr. Tady to jsou sýry,
bude kuřecí maso, okurka a ještě tady mám croissant. Tady jsem si navíc vzal tohle celozrnou. A jaký výhled máte vy takhle u snídaně? Ochutnáme teďko snídaní a pak se podíváme, jestli naladíme palubní zábavní systém. Máme za sebou snídaňový předkrm a teď se pustíme do hlavní snídaně. Je to traditional style baked spinach pasta. Ukážu vám, neznám, ochutnám, držte mi palce. Tak a takhle to vypadá. Tradiční turecký. Nějaký listový těsto a uvnitř náplň. Svědím, co tam takového bude. Tady je paprička a rajče. Rozkrýt to vůbec nejde. Takže to musíme dát takhle v kuse. Vůbec nevím. Na jednu stranu mi to přijde jako nějaký tvaroh, ale mohl by to být nějaký šír. Když to jíte z toho papričku vynechám. Na papričku nejsem připravený po ránu. Už budeme asi někde nad Rumunskem, vidím tady hory. Zkusím ještě jednu. Jinak tady byly v nabídce ještě míchaný vajíčka. Já vajíčka nejím vůbec. Takže tohle je taková malá výhra pro mě. A jako vždycky, vy se nemusíte koukat na to, jak je, můžete se překočit. Já vám radši ukážu ty hory. A tohle je to, co zbylo z dnešní snídaně. Já jsem teda vyzkoušel to místní Wi-Fi IFE a podařilo se mi to připojit. Funguje to tak, že vy si zapnete Wi-Fi na telefonu nebo na vašem zařízení na notebooku, tabletu. Samozřejmě necháte si to v letovém módu a pak je potřeba se přihlásit. Myslím, že tam byla jenom jedna Wi-Fi. Tady na palubě je ještě taková kartička, která vám vzhůru nohama, která vám dokáže pomoct s připojením, protože to není úplně automatický, že byste se přihlásili na síť. Musel jsem tam dojít do prohlížeče a zadat konkrétní adresu, která je tady zmíněna, abych se dostal na vlastně webové stránky, aby mi to zobrazilo ten palubní zábavní systém. V nabídce je to samé, co je podle mě v klasickém IFE, co je na palubě, třeba v sedačkách. Takže tam si myslím, že ten výběr je velice, velice podobný. Jsou tam i informace o našem letu, jak probíhá. Byl tam nějaký podcast pro děti, sekce, nějaký hry. Ale to je asi tak všechno. Já se ještě ale na vteřinku vrátím k tomu servisu, protože Turkish dlouhodobě jsou vyhlášení kvalitou jídla na palubě. Takže tím to aspoň malinko zachraňují. Já už teď se těším na naše pokračování, které bude z Istanbulu do New Yorku, protože tam toho servisu bude ještě mnohonásobně víc. V 777, ve které poletíme, tak tam je dokonce i kuchař, nebo bude tam kuchař. Kolem nás je docela velká oblačnost a nevím úplně, jakým směrem poletíme. Na druhé straně něco podobného.
Additional those alien in the ICL plane is the Professor electronic devices in flight mode. Devices which do not have flight mode feature must be turned off. Už vidím pobřeží, trochu se to před náma probralo, ale přeci jen budeme muset nad pevninu a budeme muset tím trochu proletět, tak to možná bude házet. Vypadá to, že piloti kličkují mezi mraky a hledají nějakou mezeru, kudy by se dalo sklesat. Pokud nenajdou, tak tam třeba protože pěkný házec. Přistáli jsme směrem od města na dráze, která je pravděpodobně úplně nejdál od terminálu. Tak uvidíme, jak nám to bude dlouho trvat. Já vám ukážu aspoň tady pár záběrů, když se projíždí celým letištěm. Očekávám tak 10-15 minut minimálně. Zrovna tady jsme na kargu, točím. Ono mezi námi a terminálem je ještě minimálně jedna dráha, jestli se nepletu. A tu my buď budeme muset přejet, to znamená počkat, než bude volná, a nebo jí celou objet. Takže i když jste teď viděli chvíli terminál, tak to neznamená, že se k němu dostaneme rychle. Teď pojedeme dokonce kolem Sichuanu, Airbus A330, Pandim Livery. Tady vyčkává už několik letadel. Celkem 3 čekají, 4 je na dráze. Pokud by vás zajímalo víc o místním letišti, tak si naleďte podcast se Standou Vojtíškem, který tady lítal s Airbusem 330 pro Turkish Airlines. Tady máme Dreamliner Uzbekistan Airways. Tak a jedna další zajímavost. Tady jsou ty dráhy všechny paralelní a jsou vždycky dvě blízko sebe. Takže tady můžete vidět naváděcí řadu na jednu dráhu, když odjíždíme jednu. A tady je druhá. Tady ta druhá, tak ta bude označená jako R. A bude L, levá a pravá. Takže můžete vidět, že ta vzdálenost od sebe je opravdu malá. Ale díky tomu, že se používá vždy jedna na start a druhá na přistání, tak je možný je provozovat současně. A už se blížíme k terminálu. Teď je otázka, kde bude naše stojanka. Tak trvalo to nějakých 24 až 30 minut, než jsme se dostali na stojanku. A teď si nejsem jistý, jestli my půjdeme nástupním mostem, anebo jestli pojedeme autobusem. Thank you, bye! Vítejte v Istanbulu, v Turecku. Budeme to mít ještě s další projížďko s malým bonusem. Tady nás čeká business bus
Tak se naladíme do terminálu. Zatím jsme na 27 minutách. Už jsme na půl hodině od přistání a vstupujeme do terminálu. Nějakou dobu jsme tady spolu nebyli v Istanbulu, ale vy, co se občas létáte nebo tady přestupujete, tak znáte to utrpení, že když vystoupíte z letadla, tak vás čeká ještě hodně dlouhá procházka, než se někam dostanete. Tak uvidíme, na jakém čase budu, až vystoupím z terminálu. Tady už je pasovka, tak tady já se s vámi zatím rozloučím a přihlásím se za pasovkou. Od přistání až za pasovku to trvalo 50 minut plus minus nějaká ta minuta. Tady já se s váma rozloučím, jdu do Istanbulu, budu tady pár dní natáčet. My teď ale uděláme 5-vteřinový střih a budeme zpátky zase tady na letišti. Jak jsem slíbil, tak jsme po 5 vteřinách zpátky. Jsme úplně venku z letiště, takže začneme zase znova a začneme na check-inu. Tak já jsem právě tady na check-inu a dokonce vám tady zobrazí i mapu a vy si můžete vybrat, kde budete sedět. Tady vidět, že celý lid bude asi plný. Já tady mám 7K, takže si to nechám, bude to u okna. Thank you very much. Odbavení do Ameriky bývá trochu specifičtější než do jiných zemí a než vlastně se dostanete na check-in a než vám vydají polubku, tak probíhá ještě takový jako security check, security screening, kde se podívají, jestli máte vůbec vyřízený dokumenty a pak postupujete dál. Někdy se vám může stát, že by vám na palubku dali takovou značku SSSS, asi 4S, a je to něco jako secondary screening, kde vám ještě jednou zkontrolují třeba zavazadla. Já to dneska na tom nemám, takže pokud neděláte nějakou nekalost, tak je to úplně v pohodě. Jenom to může stát trochu času navíc, ale žádný stres. My teď budeme pokračovat přes bezpečnostní kontrolu a podíváme se do salonku a pak vyrazíme do gateu. Asi si vzpomenete, my jsme tady byli společně během covidu. To vypadalo trochu jinak. Pokud to budete hledat to video, tak najděte Turkish Airlines Boeing 737 a tam uvidíte, jak zásadní rozdíl je v době covidové a v době post-covidové, jak se to tady rychle zaplnilo. Pojďte se mnou mrknout tady do salonku, protože tohle je trochu jiný level, než byl Mastercard v Praze. Tady můžete najít přípravu přímo jídel teplých. Jsou tu kuchaři, tady to je zrovna vybraný, ale je tady toho trochu víc. Tady se zrovna něco smaží, nějaké jídlo. Vypadá to velice dobře. Jsou tady připravený takhle bary. Typicky all you can eat. Sami můžete mrknout, co tu všechno. Si můžete nakombinovat, cokoliv můžete. Různý typy sezení, což mě teda baví. Tady pod střechou, kdyby začalo pršet. Tady máme další kuchyň. Něco z toho taky ochutnáme. Kdybyste si nemohli vybrat, co koukat, tak můžete na všechno. Můžete taky dělat, že tu hrajete na piano. Mrkneme na náš let. A kdy to máme? My to máme nějakých 18.30. Takže 18.30. TK11, New York JFK, go to gate 11. A my dneska letíme z gateu 11 a gate 11 je tady vlevo. A samozřejmě nám tady fungují ta vlátor jako vždycky.
přes tohle špinavý sklo a proti tomu sluníčku asi moc neudíte. Ale tohle je naše 777. Myslím, že by to mělo být Julie Juliet. Takže nás čeká 10-hodinový let na palubě směrem do New Yorku. Víc řekne na palubě. K registrace dnešního letu bude nakonec Tango Charlie Juliet Juliet Hotel. Teď už jsme snad našli ten správný směr do business class, protože tady v Turecku jsou skoro všichni business class. Jdeme najít naše místo. Budeme sedět 7K, poslední řada v businessu walking-ka. Hello, how are you? 7K. Thank you. 7K. Second aisle, second section also. Thank you. Appreciate you. Hello. Hi, Jim. How are you? Hi. How are you? Hi. Thank you. Let je skoro úplně plný, takže natáčení bude takový všelijaký, ale pokusím se udělat maximum, mě znáte jako vždycky. Určitě začneme výhledem, jakož sedačka 7K má dokonce dvě okna, které jsou přímo před křídlem a i s motorem 23. Tři okna tady máme, ale jinak tady máme před sebou, je to trošku starší typ business class a máme tady obrazovku. Máme tady instrukce, jak jinak. 777-300ER. Tak tady to bude přikrývka, deka. Tady máme takhle, abychom se mohli přezout. Tak je rovnou vyzkoušíme tady vám tohle. Co se týče konfigurace, tak je tady podobné jako u Emirates. Je dvě sedačky u okna, tři uprostřed a dvě zase u okna. Ty sedačky se dají přímo sklopit a vznikne z toho postel. Asi si taky potom usteleme. Není to úplně ten top, co je třeba v Dreamlineru nebo v 350. Tím se bohužel neproletíme, ale zase bychom se neměli nechat tak rozmazlovat. Hello. Oh, thank you very much. Thank you. Teď za náma přišel šéf a rozdává tady menu. Já jsem si objednával už předem na webovkách, tak uvidím, jestli to bude platit, a nebo jestli si budeme muset vydat znova. Tak je to takhle obrovský menu, musím to dokonce položit, abych to mohl přečíst. Co přečíst, ale otevřít. Letuška nám přinesla sluchátka, takže tady nás nečekala, občas čekají. Tady se čím startovat nějakou 777, možná vy taky uslyšíte. Takže tady máme sluchátka, můžeme na ně rovnou mrknout. Takže tady máme sluchátka denom. Samozřejmě máme i s kabelem. Budeme odlétat po 7 večer a venku už není moc světla, ani během letu už moc světla nebude, takže to musíte nějak přežít, ta kvalita videa bude malinko snížená, ale věřím, že to bude celkem fajn, když se všichni takhle spolu užijeme. Okay, I will try the orange juice. Thank you. Thank you. Pomerančový džus na začátek jako welcome drink. Nebyl tady žádný alkohol. Byla tady voda, ještě nějaký malou nasy. Já tam
Dostali jsme tady amenitiky, tak se můžeme v rychlosti projít. Aby jsme věděli, co nás tady čeká. Tady teplý ponožky, protiskluzový, nálepky, aby crew věděli, jestli nás mají rušit, nemají rušit. Máme tady pásku přes oči, co vypadá jako vyspávka podprsenka. Punty rouší, hydratační krém. A balzám. Balzám na rty. My už pojíždíme na start. Tak já natočím ještě pár záběrů, než bude v Istanbulu tma. A pak se necháme překvapit, co nám přinesou k jídlu. Máme triple sedmičku, tady je 330. Za námi je další triple sedmička. Máme štěstí, jedno velký hero jsme předjeli. Já jsem si nechal potáhnout sedačku a pak se snad i prospíme. Thank you. Máme zase asi hodinu letu a letušky už začaly připravovat na večerní servis, na večeři. Sůl a pec. Dokonce jsou magnetický. A něco jako svíčka, to já myslím, co to je, že to svíčka určitě nebude. Takováhle blbost, nějaká ledková. Jako udělá to hezký efekt, to samozřejmě. Na začátek dnešní večeře jsem si tady dal red pepper polívku. Máme tady hlavní jídlo, já jsem si objednal steak, objednal jsem si ho dopředu a zajímalo mě, jestli
o tom budou vědět. Na začátku přišel opravdu kuchař, co tady chodí s čepicí, a informoval mě, že vědí o mojí objednávce. A jaký máte výhled vy u večeře? Já dneska teda nic moc výjimečně. Večeři zakončíme ještě desertem a možná je tady něco neúplně typického, a to je i zmrzlina. Kromě zmrzliny tady mám ještě nějakou čokoládovou kouli a tohle je tradiční, ale nevím, jak se to jmenuje. Tady pro vás krátký update. My jsme už kousek před Goose Bay, někde pod Grónskem. Bohužel, jak jsem říkal na začátku, tak celá cesta je v noci. A jelikož se kabina po jídle zhasla, tak už snad nejde ani skoro nic natáčet, respektive na můj telefon určitě ne. A bylo zajímavé, že v jednu chvíli my jsme začali dohánět západ slunce tím, jak jsme letěli kolem Islandu, ale pak jsme se začali zase vzdalovat od severního polárního kruhu, tak západ slunce vlastně zase zmizel. Největší problém, který má 777 v konfiguraci 232, se projeví přesně na nočních letech, a to když máte sedačku okýnka a váš spolucestující potom celou cestu spí, to znamená, že vy, když se chcete projít, tak ho musíte překročit chtě nechtě a zase zpátky. Lidi, co sedí na trojce úplně uprostřed, tak ty to mají úplně nejhorší, protože ty mají souseda napravo, nalevo, a tam se jít na chvilku projít, to je hodně náročný. Nám tady přistálo něco, co úplně nevím, kam zařadit. My když jsme odletali z Istanbulu, tak bylo 7 večer, dostali jsme večeři. Teď je o nějakých 8 hodin později a máme tady pravděpodobně snídani, takhle, hezky naservírovanou, a uvidíme, co ještě k tomu přijde. To, co jsme tu měli na začátek, tak to byl jenom snídaňový předklad pravděpodobně. A máme tady ještě celou porci kuřecího masa s rýží, tak ať mi nikdo neříká, že tohle normálně snídá. Každopádně já to zkusím. Máme za sebou 10 hodin letu, letěli jsme kolem Portlandu, letěli jsme kolem Bostonu a před námi New York.
budeme přistávat, tak za 10-15 minut, bude záležet na provozu, letíme už relativně pozdě, tak by tady nemělo být nějaký extra velký čekání, tak se přihlásíme, až budeme na zemi. Vítám téměř po 11 hodinách v New Yorku. Leto byl krásný, rychle utek, bohužel moc jsme toho neviděli. Teď nás čeká imigrační kontrola, tak jedno velké poprvé. Uvidím, jak dlouho to zabere. A uvidíme, jak projdeme, jestli projdeme s čistým štítem. Už nás to tady vede podle označení modré US a žluté non-US. Uvidíme, jestli to bude někdo dodržovat. Možná jste to čekali velkolepější, ale takhle vypadá příletová hala na JFK na mezinárodních letech. Já se tady ještě nerozloučím, rozloučím se později, mám pro vás překvapení. Tak tady už je to trochu symboličtější, stále to není to překvapení, které pro vás mám, ale už mi snad věříte, že jsme doletěli do Spojených států amerických. A když jsme tady poprvé, tak kde jinde taky zůstat, než v TWA hotelu. No a tady já se s váma rozloučím. Moc poděkuju, že jste se mnou tuhle cestu prošli. A já se budu těšit zase někdy příště u dalšího leteckého videa. Tak čau.